cokoliv, na co lidi nejsou zvyklí, tak zavání rizikem. Zavání něčím, co není stabilní. Jo? Pokud přijdeš na trh s tím, že chceš prodávat parfémy online a doteď je nikdo online neprodával a všichni jsou zvyklí si parfémy chodit zkoušet do obchodu, tak jak asi bude reagovat úplně většinová společnost? Bude reagovat negativně a řekne ti, ty jsi debil, jak tohle můžeš začít, jaký to má smysl, však všichni si to potřebují vyzkoušet, však to tady nikdo nedělá. A to je vždycky ten princip, ta jednoduchá teze v tom je ta, že tím, že to nikdo nedělá, tak ty můžeš jít a udělat to. A to je tak, jak ty věci vznikají. Tak, jak vizionáři, ti lidi, co někam došli s něčím, tak potřebovali protlačit tu myšlenku. Steve Jobs neuměl programovat a vytvořil jeden z nejlepších produktů na světě.